Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7+, plus, odčítání 13-, minus, geometrie strana 10 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Co pak je zde napsáno? Bod na čáře vyznačujeme krátkou čarou. No, to si raději nechám od Matýska ještě vysvětlit. Co to znamená, bod na čáře vyznačujeme krátkou čarou? Přímá čára, bod leží na čáře, kde? Nějaká kulička. Ne, ten bod, tohle je ta krátká čára, a tady je jméno toho bodu. A tenhle, ten bod, neleží na čáře, ano, a je vyznačen křížkem, a tady je jeho jméno. Bod neleží na čáře, Narysujeme ho pomocí křížku a označíme ho jako ty ostatní velkým tiskacím písmenem bez háčků a bez čárek. Takže tyhle dva, bod B, bod C, neleží na čáře, a tento bod A leží na čáře a naznačíme ho pouze jednou krátkou čárou. Tak teď už jsem to pochopil.